Myslím, že jsme tady sehráli velice, velice slušné utkání. Na Kladno je vidět, že má dobrou formu. První třetinu jsme byli hodně pasivní, tam si myslím, že nás domácí přehrávali. Ve druhé třetině jsme hru zlepšili, ale po našich hrubých chybách se domácí dostali do vedení a jsem rád, že to tým nezabalil a poslední třetinu jsme šáhli po bodech. Já si myslím, že to byl velice pěkný zápas. Soupeř. Nám se tak byli pasivní nezdálo, první třetinu po nás chodili, neustále napadali. Když se říká, jak dlouho to vydrželi, vydrželi to celý zápas a to vydrželi. Ale i u nich doma, tam to taky bylo moc pěkný utkání a ten zápas byl vyrovnaný. Tam jsme proměnili některé šance a tím se rozhodlo. Jinak říkám, velmi pěkný utkání z obou stran. Soupeř nás nepřekvapil, my jsme věděli, že bude hrát dobře. No a zaplať pánbůh jsme vyhráli.